Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska si tady s Opicí zahrajeme Minecraft a budeme dneska získávat další netherite. Takže připravte se, pohodlně se usaďte, dejte like a odběr a my jdem asi na to. Takže Opice, tak čím začneme? Já nevím. Máš netherite? Jdem se podívat do Ender chestky. Jo, lidi, když tak neřešte, ale u mě doma mám to nějaký celý, ten Darkup se poslední dobou strašně laguje, to je jedna věc. A druhá věc je, že to mám tady nějaký špatně nastavený. Takže mám 39 netheriteů a 8 netherite upgradeů. To by nám mohlo stačit. Píp. Stejně něco vložíme do čestky. Máš ten diamant, ne? Diamantový věci už máš vykraftěný, nebo ještě ne? Diamantové věci tady mám nějaký, ale já budu asi si vykraftím nový. Jo. Mám takový pocit. A ty budeš mít i krumpáč a takhle, nebo jenom... Jenom ten další netherite. Ten... Nebo... Oni ještě nevěděli o mojí tajní base, ne? Ne, lidi asi oni ještě nevědějí. Když taky potom můžeš jít ukázat. Tak ještě helmu vykraftíme. Jo a lidi, kdybyste se dívali, proč tohle děláme, tak je to proto, že já ještě nemám jako druhý netherite, takže tak no. Jo a nedivte se, proč mám tak plný inventář, to já mám vždycky. Kolik máš ten netheriteů? 39 měl. Jsem vyhodil moji elitru. Takže máme to namnožený. Tak a teďka jdem upgradeovat. Asi. Jo. Jo, ale lidi, my si když tak s Opicí asi... ne, to odmíná. Snapping table. Lidi, my si pak když tak s Opicí ještě pak na to získáme enchanty a pak si s Opicí získám, když tak na konci dáme fighty. Ale ještě musíme získat úplně stejný enchanty na to, což taky asi chvíli bude trvat, takže... Nemáš ten, jak se to jmenuje? Nemáš Gunpowder u sebe? Někde jo. Kamo, ale mě se jo, už mám tady jeden. Pojď ke mě tady do baráku, vem si ho u Ender chestky. Takže. Kde? U Ender chestky. Jo, tam nahoře. Thank you. Teď když tak tohle je barák Opice. No, takže jdem do Aury. Ne, jdem do takového tajného obchodu. Jakýho? Tak. Do lomeno PV Books. Ale koukám, že to tady mají docela vyprodaný dneska. Ne, tak dobrý, nemají. Takže, jako první budem enchantovat asi chestplate. No ne, začneme botama, to je jednoduchý, to je Feather Falling 4 a Mending jenom. Takže, tady to někde, kde to je? Tady to je? Tak. Kupíme Feather Falling 4 a Mending.
Jdeme domů. Nahoru. 5 levelů. Máme jenom 2. Opice, co právě děláš? Nebo kde seš? V tajné místnosti. Ta se víš, co dělám, no. Proč byl tam za mnou, prosím? Jo, když tak opice má takovou tajnou místnost, za chvíli tam půjdem a Že já tady pěstuju ty nedrvárty. no, Víš to? Tak já jsem našel mega dobrou věc, když tam za chvíli to bude 20 a je to 20. Tak jdem domů. Jo, lidi, když tak napiš, kdybyste měli nějaký nápad, co bychom tady mohli s opicí dělat, tak to určitě napište do komentářů, dejte like a odběr, hrozně podpoříte tím mě a no, tak já jdu získat další enchanty. Co na to všechno chceš? Úplně všechno, co mám na tom svým. Jo. To chvilku budeš Takže. získávat, no. Teďka jdem na boty. Tak Thorns 3, Unbreaking 3, Mending. Unbreaking 3. Mending. Nebo ne, Mending nebudem kupovat. Thorns. Thorns je tady. No nic. Takže. Jdeme to dát teda na kalhoty. A moje kovadlina se rozbila. No nic. Takže. Dobrý, už tady jsem. Jaký problém? 4 levely, no výborně. Určitě to... Tak, jdem získat další levely. Už to bude 20 levelů, tak je to 20, tak jdem zpátky domů. Tak, kalhoty, Unbreaking 3. Teďka jdem do takového obchodu, který se jmenuje Aura. Jeden z nejlepších obchodů na Darkupu. Jdem do knih. Jsem přišel pro Sneak 3, který je momentálně vyprodaný, no tak... tak tady koupíme Mending. Tak lidi jdeme dát Mending na kalhoty. Thorns 3, Unbreaking 3, Mending. Ještě Fire Protection 3 a Swift Sneak 3. Ty vado, 340 netherite ingotů. To je prodává jeden za 210. No, tak jdem utratit 2000. Za co?
Lidi, kdyby vám nedošlo za to, co jsem utratil před chvílí 2000, tak to je Swift Sneak 3. A potřeba to 19 levelů. 19 levelů. To by mohlo prozatím stačit. Takže. Mending, Unbreaking, 3 Thorns, Swift Sneak, Fire Protection. Ještě ten Fire Protection, ale ten tam... Nebo já tam ten Fire Protection dám. Proč ne? Akorát tady prodává jenom 4. Aby stačila 3. A kdy to budeš mít jako v Česku, nebo kdy to celou dobu budeš mít? Celou dobu to budu nosit někde, buď to na sobě, nebo nevím ještě, ale přišlo mi to takový dobrý Ne, mít druhý ale jako armor. ten druhý. No, teď jo. Tak když si praskne jeden, tak budeš moc rychle Tak vyměnit. Ten druhý. tak budu mít hnedka to. A on bude dokonce třeba kalhoty budou lepší. Jo. Hmm. 19 levelů. Tak, máme 25 levelů, tak jdem domů. Jdem to zkombinovat. Tak. Fire Protection, Swift Sneak, Thorns, Unbreaking, 3 Mending. Tak. Kalhoty máme. Máme boty i kalhoty. Jsem si... Ještě helma a litra. Jak jsem stačil dělat tu míst... Teda helma a chestplate. Tak já mám trošku mám tu místnost tajnou. Já nevím, jak to dělat. No, takhle vypadám líp. Tak. Chestplate. Takže. Protection 4. Thorns 3. Unbreaking 3. Mending. Tak. Zvuk. Protection 4. Vyprodáno. Tam mají i pauze. Taky ho mají vyprodaný. No, tak jak získáme Protection 4, to nevím. Opice? No. Nevíš, Co? kde bych mohl sehnat Protection 4? Protection 4, já to nevím. Já možná vím, kde. Lidi, tak to je... Tak tohle... To je ještě v SB.
Já vím. Tady budou. Takže. Nemáš jsem všechny enchanty. Protože jsem 4 prodaný. Tak. Já se těšit. Protection 4 není. A tady netherite? Nemají. Nedoplňujeme třeba elitry. Ne, není. Tohle S možná. Tohle stejný. A. Tohle S. S shop. Ty vole, nemáš ten Protection 4? Ne, nemám Protection 4, no. No, tak to nevím, kde se ženem Protection 4 lidi. No, tak Protection 4 nebude. Tak z toho, možná kdybych to zkombinoval, ale to zase by byla škoda. No nic, tak já jdu domů. A nebudu tam dát Protection 4. Torrents 3, Unbreaking 3, Mending. Torrents 3, Unbreaking 3, Mending. Lidi, dejte odběr, hrozně nás tím podpoříte a no, tady s tím si dávám fakt jako práci a to bych rád fakt aspoň like dejte. Unbreaking 3 Mending. Torrents 3, no. Torrents 3. To bude zase potřeba moc 15. Proč ty svoji rozsety máš tak pomalý to chození? Tak, odplavu, jdeme domů. Chestplate, Torrents 3. Tak, a po Torrents 3, Unbreaking 3, Mending. No ne, Mending, Unbreaking 3, Torrents, Mending, Unbreaking. Tak a ještě helma. Ta bude to taky těžká. Torrents 3, Unbreaking. Cože? To mám jenom Unbreaking 1. No nic, no. Takže Torrents 3, Unbreaking 3, Mending. Takže Torrents 3. Unbreaking 3. A Mending. A to je podle mě nevystačí. Nevystačí moje levely. Jasně. Lidi, opice, po dlouhé době se vidíme.
Máme 20, tak jdem domů. Do 3. patra. Tak. Lidi, tak teďka jdeme za lidi, No, právě jdeme k opici zavěry za sebou, jo? Lidi, právě jdeme k opici do tajné místnosti. Počkej, Tak. ještě Vojto, ne, ještě ne. Jsme v tajné místnosti. Je. Tak opice. Co? Nejdem někam ven ukázat lidem, co se jim bude víc líbit, jaký můj armor se jim víc bude líbit, a když tak i tobě. Je jako, nechápu. No, Zkusím se na té poblížit proces. tak pojď Chceš opice. vidět? Počkej, chceš vidět moji rybičku? Ty už jsi doma. Tak pojď, já se budu podívat na rybičku. Já už jsem tady. Počkej mě. Já se jdu ještě podívat na rybičku. Jdeme nahoru. To, tam nahoru. Normálně, jak tam mám barák. Tak jdu. Byla docela drahá. Tak, ukážu. Tak cute. Takže, A ukázal jsi mi můj barák už, nebo ne? jo, lidi, ještě tady to je barák opice. Tady, když člověk vejde dovnitř, tady je čestka. Tady to ještě nejspíš není dostavěný asi, co opice. No, nevím, co tomu budu dávat. No a tady je ložnice s hezkým obrázkem. Je. Do prčic. No, Dobrý. to je dobré. Jenom, okay. Dobrý, tak pojď. Jdem se podívat na ten armor. Co jsem to udělal, sakryš? Jestli můžeš hezky sednout. To jak? Co? Jak jsi tam sednul? Ty nevíš, jak se sednout? Ne. Počkej, možná. Do pytle. Jo, Jak chcípám. bez. Portni se domů. Tak, dobrý. Já hezky sedím. Ty jenom nezaklikneš pravým. No ale musíš bez itemu. No to je jedno, tak lidi pojďte tady ke mně před barák. Jo. Takže lidi. Ten mi mluví, se mi líbí víc. Ten tým s diamantovým. Zatím budu asi nosit tohle a tohle budu mít shulkerboxu pro jistotu ne, ten kdybych někde ztratil, tak by to bylo špatný, tady celý video jedno. Tak. Trošku si přeorganizuju Ender chestku, ať. Tak, dáme si to takhle. Tohle. Tak. Tohle nevím, co dělá v Ender chestce, ale to je jedno. Pojď sem, ke mně. Já jsem mluvil. Ke mně. No tak dáme, jo lidi, já jsem vám chtěl ukázat ještě moji výpekárnu, která zatím moc nefunguje, takhle můžu poslat vozík, který jezdí. Ona to moc nefunguje, tak já to předělám, bude to podobný, jako to má Jakary, jestli ho znáte, jako jeho,
ultra hardcore svět. No to je jedno, tak opice jdem ty fighty. Opice. Co? Jdem ty fighty. Jo. Už hned. Já se tady jenom vyprázním trošku Já inventář. už jsem tady takhle v tomhle, a taky si asi trošku vyprázdním inventář, tady něco naházím sem. Mnohem prázdnější už to je. Tak, opět se jdem na to. Jo, já se tady věc. To ten náhradní mít asi Asi nebudu. by se mohlo jít. Náhradní to ten mít asi nebudu, budu tam mít místo toho můj trojzubec. Jo, akorát to dám takhle. Kde seš, opice? Takhle. Už letím. Ještě ne, zatím ještě do mě ne... No. Že musím upravit pár věcí. Já u sebe nemám ten. Budu. Tak tady začneme Tak pojď u víc do vody. prostřed. Tady, nebo jdem teda víc do prostřed. Tady u té vody, co tady teče. A nebo kde seš? Kde seš? Ty tady lítáš. Pojď za mnou. Já nevím přesně, kde seš. Tady. Dělej, kde seš? Tak Ty začnu tady, teda tak tady. pojď. Počkej. 3, 2, 3, 2, 1, 1, teď. teď. Už mám failure resistance. Hovořím. Dobrý. Já jsem si nehodil. Lagnul se server. Aha, vidím to. Ale hodně. Hodně se lagnul. Tak dobrý. Pojďme dále. Já jsem si teď hodil ten. Proč si nehodíš? Jo, hodíš. Ty jsi mě nehitoval. A já jsem se házel. Mám? Zase se tak musel. Jo. Tak. Ha. Easy. No. Nebo než nikdo nezemře. Vadu? Než zemřem. No, to bude chvilku. Totem na elitru. No nic, no. Hodil se fire resistance, koukám? Ne, nehodil. Nehodil, ale mám ji. Nevím. Já ji mám, mě to nic neubírá, ale to nevím. Ty nemáš, ne? No. Mám, poknul mě totem. Ty Pěkný. No, ty máš fakt? Tak proč já ji mám a hořím?
Nevím, protože jsem hořel asi předtím. Ne, já už ji mám dlouho. A určitě ji máš, nemáš to jenom nějaký laglí. Mám ji určitě. Jsem si házel 2. Ty vado, kde seš? Tady. Totem. Ha. Ne, já jsem... No tak Jak ti to to za mohlo, chvilku. jak ti mohlo padnout? Měl jsem málo. Už prostě 2 totemy máme ještě ani jeden. Jednou, ale to bylo na elitru, takže to se nepočítá. Jo. Do pytla. Dobrý. Blbý díry. Kolik já ubírám? Hodně nebo málo? Ne, právě že moc ne. Já právě taky ne. Já mám Fire Protection 3. Ty mě hrozně odhazuješ. Knockback 2? Kolik máš času? Ty máš 2,5? Nevím. Tam. Mám 2, no. Já nevím, jakou mám. Za chvilku umřu. Totem, no. Můj jediný heal, můj jediný heal teďka je... Lidi dejte like a odběr, můj jediný heal je teďka za jabko. To je voda. GG, já nemám vodu. Trošku menší nevýhoda. Dobrý. Už mám rozbitý armor. Jak lidi skončilo to nerozhodně, tak dejte like. Tak neskončilo. Nebo ne, hrajeme na to tam, to je jedno. Lidi dejte like a odběr, už jsme skončili, Ty skončilo už to nemáš to tam? nerozhodně a už... Čau.